Kdo je přítel bílých paní, plivníků a divých saní, hejkalů a lesních žínek? Strašidýlko Famfulínek. Famfulínek je neviditelný strašidlácký kluk, ušitý z hadích ocásků a neposedný jako hejno vrabců. Zabloudil vám ve městě a kdybych se ho neujala, bloudil by tam možná dodnes. Ale protože se na ulici strašit nedá, ještě by ho něco přejelo. Hledáme spolu každou neděli nějaký ten hrad, kde by si pořádně zastrašil. Ale protože se nikdy nemůže dočkat, zkouší si ta svá kouzla už po cestě. Sotva jsme vyjeli, nic se nám nedařilo. Asi to bylo tím, že jsme ráno vstávali levou nohou. Přes cestu nám přeběhla černá kočka a široko daleko nebyl žádný komeník. Ale hlavně jsme zastavili proto, že nám došel benzín. Dobrou chuť. Prosím vás, neměl byste kapku benzínu do auta? Zeptala jsem se slušně toho pána od pumpy. A víte, co on udělal? Nabídl mi kapku benzínu, ale do zapalovače. A ještě se tomu smál. Jenomže zatímco si z nás takhle dělal legraci, vymýšlel Famfulínek strašlivou pomstu. Vykřikl silným hlasem ten pumpař, zatímco Famfulínek se tichým hlasem divil, cože tak řve, protože si mu udělal z hadice hada. A on to nemá rád, povídám. Když nemá, tak nemá, řeklo strašidýlko, jako když másla ukrajuje. Ale to už ten druhý pumpař se ptal, cože se to jako děje. Pojď sem, mám tady hada. Podívej, klepe se ten první. Ale nepovídej, povídá ten druhý. Ty si myslíš, že tady máš hada? To jsou mi věci. Tak tomuhle tomu ty říkáš had. To je ha. Ale to už jsme utíkali k hradu Zubojekty a Famfulínek vyvolával. Hola braši, kdo tu straší, ať vyleze honem ven, než ho plácnu koštěte. Než si Famfulínek na té klouzandě stačil prodřít kalhoty, objevila se babička jako z pohádky. Nazdar, babi, povídá to moje strašidýlko a kouká zvědavě kolem sebe. Dobře tady je. Hned bych si s tebou zastrašil. Co pak jsem, synku, nějaké strašidlo? Bránila se stařenka. Já jsem přece kouzelná babička Dobřička, co jí hodní lidé dávají buchty a já se jim pak za to bohatě odměním. Tak to zůstanu tady s tebou, radoval se Famfulínek. Já mám totiž buchty náramně rád. I to by se snad čekal, usmála se babička. Zázraky už dávno nedělám, ale jestli chceš, o jednom ti budu vyprávět. Za časů krále Břicháčka z Panděrovic žil pod hradem pastýř Václav. Nejraději vyháněl krávy na tuhle stráň, kde byla tráva nejzelenější a kytky nejkytkovatější.
A jak se tak jednou do té rozkvetlé louky zakoukal, rozběhlo se mu stádo ač pod hrad. Prach, dudy a milion brundibárů, zahromoval Václav a písknul na ty stračeny tak silně, až se všichni motýli na louce splašili. A tak je Václav začal chytat, jenomže takovýho motýla hned tak snadno nechytíš. Chytáš, chlapče, chytáš? Ptala se babička. Chytám, babičko, chytám, ale chytit nemohu. I snad nebude tak zlé. Já ti ráda pomohu. Jen se podívej. Ani nevím, jak bych se vám odměnil, děkoval pastýř. Ale já to vím, chlapče. Stačí, když mi dáš trochu mléka do hrnečku. Jenže takhle se Václavovi platit nechtělo, že prý nemá a že prý nedá. Když nedáš, tak nedáš. Půjdu svou cestou, povídá babička. A všechny krávy vám do kamenů zaklela. Krynda pána, lamentoval pastýř a koukal jako vejr z dubu. Co pak jsem vám mohl dát mléko, když krávy nejsou moje? Jestli je to opravdu tak, odpustím ti. Hvízdni na své stádo ještě jednou a uvidíš. Hvízdni. Václav tedy hvízdnul a uviděl. Z kamenů se opravdu staly krávy, jen ta jedna, jeho vlastní, ne a ne obživnout. Ale to jsi mu mohla odpustit. Co by ti to udělalo? Přimlouval se Fanfulínek. I toto. To by byla pěkná spravedlnost, zlobila se babička. Z cizího jistě pastýř dávat nemohl, ale z té své krávy dát mohl. To jo, ale mě je ho stejně líto. Mě taky, synku. Mě je líto vždycky, když jsou lidé na sebe zlí. Proto už se jim tak moc nezjevuju a jenom občas dobrému člověku vykouzlím 4 lístek u cesty. To by mě nebavilo, ofrňoval se Fanfulínek a už na mě mrkal, že pojedeme strašit jinam. Tak nám, děti, příště držte palce.